že globál po tady té hře. Já, okay. já vůbec nevím, jak jsme hráli ty předchozí hry. Já taky, no. A dneska to nebude dobrý. Dneska to bude mega dobrý, dneska jsem fakt zandával. Na streamu taky docela dobrý. Kolik lidí stream? Asi 35 nejvíc. A většinou tak 23, 25 až 30 tam bylo. Nice. Že docela good. A main? Vyšel main. Jo. What? OK. Už je jeden tam, jo, zprava. What? Jak to, že se dostal tam až? Nem echo? Echo. Mm-hmm. A nechci deranknout, ještě tady v této sračce. 2v2. No, to jsme mi nevyhráli, myslím. Já bych řekl, že právě že ne. Vidíš někde? Main. Za červeným. E-box. Jo. Má trošku ubráno. Main a tady mezi vlakama. Jo. Nemám náboje. Jeden mrtvej. OK. Mám 3 náboje. Nice, let's fucking go. Spomně, oni prostě nekoupili. Týpek měl P250 a scout. Aha, jo, scout, dobře. Ty kupuješ scout? No já to nechám, že jo. OK. A nechceš to dva? Ne, nebo jak chceš, tak. Ne, dobrý. Teda ne. Já zkusím okay. Scoutem. OK. Akorát budu mít AKčka teď, jak pozor. Na, je v mainu a má ubráno. Koukám. Bacha Ivy. Koukal jsem, ale okay. Teď. Jo, v mainu. Jo, už je tady, blízko. Pravo. Nice. Zad main mrtvý, je tady poslední. Nice, hezky. Co měl deagle? Nice, paráda. Proč mě... jsi měl deagle a scout, to nechápu. Já se nechci zítra stávat. Mně taky ne, no. Od 8 ty vole. Já se těším na sobotu. Bože, free prostě Kuba Libre. Celou noc. Main. A kde? Oh! OK. Na svatbu. Co? Na svatbu jdu. Koho? Ze skřínice. Aha, OK. OK, main, já koukám Ivy. Je v mainu a má pindu. A už říkala, že je pregnant? Sestřenice? Hey. Jo, tak no sorry, že? To je čestný nic. Oh. Divo! Nice, to je dobrý, fuj, tak jsem se trošku. How by nemohl dát hlavu s tím? Já teď taky hraju asi víc i pindu než basic AKčka. Tak bože, top, že jo. Jo, a kde je svatbu? Kde? No. Někde za kostelcem nad Černým lesem. Jaha, okej. Okay. Main určitě. Jo, na modrém. Já vidím. Já jdu kouknout Ivy. Jo, Ivy. Mrtvej. Nice. Nevím, kde je ten druhý, jo? Mohu někam vyběhnout už. Nevidím. Vyběh! Fuj. T
taky to dostávají nějak. A jsou nějaký divný, jak kupujou nebo a tak. Třeba challenge. Challenge, tak. Že nechají na 8-1 a pak tak to vyhraje. Nice, no. A už jsou, už je červený. OK. Už je možná e-box. Jo, je mrtvý e-box. Bacha Ivy, nebo někde tak. Je, žebřík, nice. Jsi nemohl vymáčit, no. Tady je AKčko, když ty. Okay. To máš AVO, jdem dvě AVO teď. For fun prostě. Takže 5-9. Thanks. For fun. Nedaj 5. Nice. No to dají totiž 9, prostě i rovnou 9. Prostě z jedničky do 9. Vyběh main. Tak už doběh. Doběh main. Podle mě, ale nevím, ale podle mě... Tady. Jo. Ty vole. Má... 70 ve třech jsem mu vzal Aven. Aven, prostě. Jo, 70 ve třech Aven. Já jsem mu prostě fakt třikrát střelil. Jednou jsem střelil do smoku jen tak, po druhý a dvakrát nouskou, prostě. A po každý prostě asi do palce, nebo... OK, sedm na to. Aha. Tak já mám na dvě, že? OK. Do palce, a do palce to stejně vemeš 70. Nonsense. Beru sem prostě. No, tak to bait, ale. No tak se je zabiješ, tak to je jedno. Why, prostě o mě slyšel, jak jsem spadnul a skoupnul a koukal se tam na tebe, jak tam ničíš v okne nahoru. Tak, no, takže ty bys si nabejtil. Tak jsi to dobře vlastně bejt. To bylo schválně, že? Ale jo, jakože jo. Je 7-1. To bylo nějaký server. Jeden je Ivy. OK. A druhý? Konektor, mrtvý. Za zelenem, bacha. Nice. Hezky. 6-2, tak co? Prý dneska to bude blbý. A my úplně dominujeme. A teď ta challenge. Nice, a teď oni. Teď tam jenom přijdem. Teď chcípnu. No oni se budou to, že jo, točit prostě. No teď jo, a s negevem. Vole, granát do ksichtu. Ne, ubral mi. To si děláš srandu? Why? What? OK, challenge asi. Ty shut the fuck up. Deagle. Já jsem si rozkráp. Chillo. Scout bez kevlaru. No, a tak to je challenge jakoby pro nás, nebo to je pro ně to není challenge. A oni zrovna začnou hrát. No. Je vlevo, tady! A stopka. Dobrý, no. Tak 70, jako. Bobou 70. Tak já se nemohl trefit ho nějak vůbec. OK, jako. A pak je zničíme. Kup si tohle. Ne. Glock lepší. Tak já jsem chtěl vyhrát tohle kolo, jako super. Hau prostě. Tak koukej.
OK. Má 70. 70, ne? Vidíš, můžeme vyhrát tohle kolo. No ještě, tak se vyhrál. No, tak thanks, bro. já jsem vzal těch 30, že jo, tím Glockem, tak jsem, jinak bych mu nevzal, prostě. já mám Glock, jo. Já taky. OK, tak to je parádné. Už tak nemusíme hrát 2v2. Takže to je konec zase 2v2, tak jo. Ne, jasně. Ahoj. Ahoj. Jsou oni globálové, prostě. No tak už nebudu podle mě globálové po té hře.